Harbor a se jdeme podívat, co tam z toho zbylo. A na to bílý, to je USS Arizona a další bitevní lodě. Pod tím bílým memoriálem, no. Tam je ta USS Arizona a tohle stojí její kotva. A co je tam ta loď? To nevím, nějaká jiná. Řekli jsme si, že půjdeme tady na tu tour s touhletou ponorkou USS Bowfin. Sprcha. Slyšíte, jak jsem byla v tom NASA, tak to vypadalo podobně a to byla ta, víš, a to byla ta vesmíru a tohle tu vodu. Anyway, go ahead, to je šílené, jak jsem všechno vydržela. Malinké, no. Už tam letala, když jsi... Co ty operátorko? Tady, kuchyň. Tak pojď. Já tak nevím. Učíš na mě.